době. Právě jsem došel z komnaty nejvyšší potřeby a nechal tam takové bombarda Maxima, až jsem z toho probudil všechny obrazy v Rockfortu. Okay, Chad. No jako, já jsem asi od tohle dílu měl jako moc velký očekávání. V tom smyslu, že prostě mi tohle bylo prezentovaný jako nejlepší díl. Že to je jistě jako bombička, tohle stojí gameplayové, ale teda jako gameplayové mi to přijde, že to je jako pěkná s***. V tom smyslu, to kouzlení při fightech je hrozný. A ty různý jako kolektibly, kdy tady akorát zdvíháš věci a opravuješ všude po bradavicích, to je furt jedno a to samý dokola. Takže těch pár hlavních misí, které tady mají nějaký special v oblasti, jsou vlastně jako extrémně jako to, extrémně jako easy. Tak nežijem v roku 2010. To je na argument za prvý, protože ta hra vyšla 2007, ne 2010. A za druhý, protože i v roce 2007 nebo 10 vycházely hry jako Crysis, Mass Effect, Assassin's Creed 2. Jakoby, co to je argument, jo. Navíc já jsem chtěl pokračovat tím, že třeba ta původní trilogie těch Harry Potter her jsou sice jako prostě dětský skákačky, ale mají nějaký jako level design, mají nějaký prostě průchody, jo. A jsou jednoduchý, ale nesnaží se být takhle skriptovaný, takhle filmový. A funguje to dobře. Mají tu magii, mají tu atmosféru. Tady je super, že tady je ten český dubbing, který to dělá unikátní. A ty bradavice, že je bomba, že fakt můžeš projít úplně celý. Že tady můžeš prozkoumávat ty bradavice, jsou dobře udělaný, jsou udělaný hodně přesně podle těch filmů. A ten dubbing je tady skvělej. Co se týče ale toho opravdového gameplaye, když někam lezeš, tak je to tragédie. Když tady jsou souboje, tak ty jsou fakt jako nudný. Přeálně prostě překomplikovaný. A různý tady ty questíčky jako jsou hodně o tom, že probíháš furt ty bradavice a pak jako někde opravíš pět tady jako repráků, tady odsuneš pět lavic. Takže... Já nevycházím z údivu, Potter. Netušil jsem, že budete schopen i nadále dosahovat takových otřesných akademických výsledků. Čili tohle to má smysl podle mě jako opravdu hrát, pokud jsi obrovský fanoušek nebo jako pro ten český dubbing, ale víc mě bavily teda ty původní tři hry, ale nicméně může to být jaký čistou nostalgii v tom smyslu, že já tohle nehrál v době, kdy to vyšlo. Jsem hrál vždycky tu jedničku a tu dvojku, tudíž jsem prostě zvyklý na ten klasický gameplay. Jsem zvyklý na ten klasický gameplay. A myslím si, že i ta šestka, ten Prince dvojí krve, ačkoliv jako nemá dubbing, tak si myslím, že gameplayově je tam teda jako vyladěnější a zábavnější. A možná si to jako blbě pamatuju, ale myslím si, že jako reálně u toho jsem se bavil víc, ačkoliv je jako krátký a nemá už ten dubbing. No a pak ty relikvie smrti, teda to je... Relikvie smrti jsou jako... extrémně jako akční EA prostě... střílečka ve hůlkama styl. Když si za to účtovali 1500 ty za oba dva ty díly a jsou od sebe jako 8 měsíců nebo kolik, stejně jako ty filmy, že jsou jako neskutečný rychlokvašky. Mazer říkal, že tam je to kouzení lepší, ale nakonec na to že to furt padalo. Má to dubbing, jen ne každá kopie šestky. Já si to nemyslím, Aragorne. Myslím, že jakoby k té šestce vůbec není český dubbing. To jste fakt jako jediný díl. Fajn. Chci se sejít s ostatními? Ne, musím si teď umýt vlasy. Takže tohle to jako... Kniha, kterou potřebuješ pro Snapeovo pojednání, se jmenuje Kouzelnické odvary a lektvary. Já mám kopii s dubbingem. Jako nemáš, ale... I kdyby jsi jako já chtěl pokračovat v téhle stý jako tvojí lživý diskuzi, jak bych potřeboval třeba nějaký odkaz, fotku, YouTube video, jo. Nějaký relevantní jako to, kde se na to budu moc podívat. Je to v oddělení s omezeným přístupem. Pětka lidí v pondělí ve dvě ráno, WTF. Chat! Tolik lidí tady není. Protože kdyby jo,
tak každý jeden z nich napíše smiley face za to, jestli jej užili. Fénixův řád s českým dubbingem. A šampiona v kořičkách. Je, podívejte, měsíční kámen je někdy znám pod názvem Kámen přání. Hermiono? Kde pak? Tuhle esej musíš napsat sám. Ale snad bych to pak po tobě mohla opravit. Okidoki. No, já si myslím, já si dodělám ty vedlejší questy, které tady jsou. Těle z těch pár. A na závěr? Ať to jako máme, tak já dodělám tyhle ty vedlejší questy, ať si ještě vychutnám nějaký hlášky s českým dubbingem. A až to dodělám, tak si myslím, že tak nějak jako půjdu spát, abych byl fresh na dnešní boogaloo, co budeme vyvádět ještě večer. Takže dodělám tady ty vedlejšáky, rozhodneme, kdo má z Brusunový top dono balíček, kdo jde na seznam na prioritní odeslání hnedka, jakmile budou ready, nějakýho 15. A připravíme se na další dobrodružo, pane Potře. Dave, díky za 3 kiliáše. Čus, je tahle hra na Steamu? Není. Všechny nejsou žádný, je to vždycky to bylo od EA. A hlavně prostě je strašně rychle vyhodili do Abandonwareu, přestali je prodávat digitálně asi kvůli licenci. Byly to prostě věci, co vždycky vycházely jako rychle po těch filmech a tak rychle se na něj jako vlastně svým způsobem zapomnělo minimálně z té strany EA. Takže bohužel. Tak, zítra Hogwarts Legacy první povolený 3 hodiny. To nevím, jestli recenzenti budou něco takovýho mít. Tohle odevzdáme Snapeshovi. Četko, jaký odhadujete, že dneska odpoledne bude Metacritic score po tom, co dropnou první recenze na Hogwarts Legacy? Co myslíš, že bude průměr, jakmile padne embargo? Bude to nad 80% nebo pod? Myslím, že to bude mít tak 75, kdybych měl jako teďko tipnout. Profesore Snape, přinesl jsem vám pojednání o měsíčním kamenu. Skutečně? Jen se podívám, jestli dokážete rozlišit měsíční rudu od měsíčního kamene. Ano. Řekněme, že tato práce je dostačující. Pojďte za mnou. Ale musím vám připomenout, Potter, že během zkoušek NKU nebudete mít možnost spoléhat na slečnu Grangerovou. Lmao, hodně lektvaru je nyní přístupná. Myslím, že to pojede v pohodě na PS4? No hlavně dneska, respektive jako v to úterý nebo v pátek, si to nezahraješ na PS4, protože na starý gen to odložili až na květen, toho Hogwarts Legacy. Teďko v úterý a v pátek ta klasická edice vyjde jenom na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X. Na starou generaci konzolí to vychází až v květnu, v dubnu. Takže to ještě potřebuji vyladit. Aby tam nebyla optimalizace jako Cyberpunk. Přišel jste procvičovat, Potre? Jen aby to nebylo pouhé mrhání mým časem. Začněte. Použijte kouzlo Wingardium Leviosa k přenesení správně obarvených lektvarů do kotle. Kingdom Come Dubbing má studio v rukou a teďko to testuje. Wingardium Leviosa! Teďko to tam testuje a dává to tam hodnotí a tohle z toho, aby to šlo i na konzole, takže to oficiální cestou musí jako být vydaný. Pravděpodobně to vydají, nebo aspoň oznámějí, jako že to vydají na Valentína. Kdy jako má ta hra 5 let výročí. Ale to jsou zatím jenom spekulace, oni se k tomu jako teď momentálně nevyjadřují, ale je to tam u nich jako už někde od začátku ledna nebo od prosince, takže oni to musí projít tím byrokratickým procesem, aby to mohlo jít i na konzole, protože tam to samozřejmě musí jako splňovat nějaký ratingy Sony a podobně. Na PCčku to je jednoduchý, na PCčku to prostě stáhneš a hodíš si to tam jako mod, což u konzolí prostě nejde, že jo. Škoda, že Legacy nebude v českém dubbingu. Ty vole, to Legacy nebude mít ani český titulky, to mi přijde jako opravdová škoda. Protože ty vole, ty český překlady těch jako míst, kreatur a všech jako kouzel a věcí z toho Harry Potter světa, bude jako velký voser to hrát v angličtině a vezme to hodně z té klasické knižní atmosféry a filmový pro ty český fanoušky. Ten dubbing jako ty vole, to bych ani neočekával takhle obrovský jako videohry, když i tyhle ty původní má jenom jako jedna jediná Harry Potter hra má dubbing. Ale ty český titulky, to je jako fakt.
těch Hogwarts Legacy a strašně to jako zamrzí, ty vole, ty fans. I když na to jako samozřejmě fanoušci budou hnedka to a dělat jako dubbing, teda dubbing, český překlad, tak to stejně bude trvat, ty vole, jako dlouho, protože ta hra je velká a musí zjistit, jak to tam na tohle, to bude jako minimálně půl roku od vydání, spíš víc. Čas vypršel. Nyní se podívám na váš výtvor. Nuže, za takové úsilí byste dostal známku mizerné, pane Potter. Přesně to jsem očekával. Že to chce splnit? Vaše současná nejlepší známka je mizerné. Nuže, Potter. Zatím jste mě nepřesvědčil, že dokážete namíchat lektvar na Začněte. Stop. Podívejme se, jakou spatlaninu jste vytvořil tentokrát. Překvapivě jste si vysloužil známku vynikající. Ovšem pamatujte, že u zkoušky na to budete sám. Alespoň Grangerová ví, co dělá. Woo! Let's go, baby! Kdo je nejlepší míchač lektvarů v bradavicích tý... Bych mohl vařit pro Grznára ty suplementy. Kámo, vynikající od Snape sedí. Jsem bystrozor, kamaráde. Moje náležitá kouzelnická úroveň. A to jsem to udělal i bez návodu. Od prince dvojí krve, kamaráde. Klaus chtěl dělat projekt, vytvořit skupinu lidí z už stávajících překladatelských skupin a zjistit, jestli by třeba nešlo na tohle čerpat z dotací na kulturu z Evropské unie, aby se to jako neziskovka financovalo z toho ty překlady. Což si myslím, že není špatná myšlenka, ale klasicky na to zapomněl. Ty jako myšlenka to není špatná. Tady jako ta věc je jako, že tohle jsou jako extrémně velké ambice. Za prvý a za druhý. Hele, to, že se jako nejsou obory na jako design a programování videoher a celkově nejsou ty videohry jako dotovaný stejně jako třeba český filmy, kde je fond český kinematografie. Na tenhle ten problém opakovaně ukazuje Vávra už dlouhou dobu, kdy Kingdom Come nalilo prostě obrovské množství daní, Beat Saber, prostě reálně fakticky na tom státě se jako odvádí strašný prachy, on v nás furt srovnává s tím Polskem, kde Polsko prostě má obrovský videoherní export, ať to je Dying Light, ať to je Zaklínač, ať to prostě je hromada různých free-to-play her, mobilních her a všechno tohle z toho. A že tam jako to reálně dotujou a je tam velká státní podpora a vlastně jako Cyberpunk měl dotace a proto ho zňali, jako byl to jeden z důvodů, proč vlastně ho pak museli už vydat, aby jako ještě to... Tady v Česku se na to jako hodně státní podpora tady jako není. Takže když není jako státní podpora ani u toho samotného jako produktu komerčního z českých luhů a hájů, tak aby tam byla jako podpora na titulky fanouškovský, ty si myslím, že jako to jako musíš nejdřív tohle, než půjdeš na to. Ačkoliv teda, jestli se baví o eurodotacích, tak tím samozřejmě teda jako se bavíme ne o jako přímo Česku, ale o evropských, ale i tak, ty vole, si myslím, že to je p... Na druhou stranu, kdyby Checkcloud dostal Herdina na svou stranu, tak by mohl napsat Petru Pavlovi, jestli náhodou to nechce, to nechce s tím trošku jako šoupnout, víš co. Česko není země pro mladý lidi, co tu vládnou, je to vše, o čem počítačové hry jsou. A jak to v Polsku jako taky nemusí úplně jako vědět, ačkoliv prezident tam dal Zaklínač dvojku kolektorku Obamovi, když tam byl na návštěvě někde v roce 2011, ale spíš jde o to, ty nepotřebuješ vědět, co to je. Ty potřebuješ vědět, že to je prostě software, že to je vytvářený v Česku a že se s tou, že to má obrovský tržby a odvádí se z toho hromada daní. A ty potřebuješ jenom ty jako hrubý čísla a mělo by ti to stačit, pokud nejseš jako jo. Jenže no. A jsme zpátky v Bradavicích.